No a já vám chci dneska ukázat projektor, který jsem tímhletím způsobem právě testoval dost úpěnlivě v posledních týdnech. A jmenuje se Vanbo Valley 1 Pro. Co je ale rozhodně skvělý, že tu máte přístup ke vzduchovému filtru. Po stránce designu jde vlastně o příjemný zařízení. No a teď teda k tomu, jaký to má vlastně obraz. V první řadě je důležitý vědět, že nativní rozlišení čipu je Full HD, nicméně umí dekodovat i 4K, takže v tomhle ohledu nemusíte mít žádný strach. Když jsem porovnával Valley 1 Pro s předchozím modelem Valley 1, tak jako první jsem si všimnul o poznání větší svítivosti. Každopádně v praxi vám na pohodlný sledování stačí mírný zatemnění. Když to vezmu kolem a kolem, tak Vanbo Valley 1 Pro je za mě naprosto úžasný domácí projektor, který vám, řekněme si to na rovinu, nenahradí televizi, to určitě ne, ale já ho vnímám jako naprosto úžasný sekundární zobrazovač do domácnosti.